Do sálu staré radnice v Lovosicích si mohli lidé přijít poslechnout písně v podání místních pěveckých sborů. Koncert byl pojat jako hudební pohlazení napříč žánry i věkovými kategoriemi. Na dnešním koncertu zaspívají dva pěvecké sbory, Vocal Friends, což je dospělý sbor, a Happy Voices, to je sbor základní umělecké školy v Lovosicích. Zaspíváme asi 15 písní různých úprav, jak lidové písně, tak populární, například Yesterday od skupiny Beatles nebo Láska bože láska slovenská lidová. Lovosické pěvecké sbory pod vedením Jakuba Kocha nyní čekají soutěže i samostatné koncerty. Děti jdou v sobotu na přehlídku pěveckých sborů do Chlumce a s dospělákama z Vocal Friends plánujeme nějaké koncerty, zatím ještě nemáme termíny.